Społecznie skrze Wróce Panny Marię odewzdejmę nasze rodiny, naszą farnost, nasze miasto, a społecznie se pomodlemy. Zdravas Maria, milosti pełna, Pan z Tobą, pożegnana si między żenami, a pożegnany plod żywota Twego Jezus. Święta Maryja, Matko Boży, proś za nas grzeszne, nyní i w godzinę śmierci naszej. Amen. Milí bratři a sestry, vážení spoluobčané, v posledních prosincových dnech roku 1741 procházelo naše město Písek jednou z nejtěžších zkoušek ve své historii. Město samotné a levý břeh Otavy obsadilo koaliční vojsko bavorsko-francouzské, s nímž hodlal uhájit své nároky na český královský trůn bavorský kurfiřt Karel Albrecht. Proti němu na Vyšinách, východně od města a na pravém břehu Otavy, stanula armáda legitimní české králové z rodu Habsburku Marie Terezie. Tyto skutečnosti a počínající kanonáda logicky působily velké obavy píseckých o vlastní životy a o bytí celého města. Narychlo zvolaná městská rada se uchylila pod ochranou přímluvu Panny Marie a slíbila, že když město bude zachráněno, chce jakožto díkovzdání konat každoroční slavnou pobožnost a procesy z dekanského kostela s obrazem Panny Marie Písecké. K obávanému rozhodnému vojenskému střetu nakonec navzdory všemu očekávání nedošlo a páni radní podepsaním slavnostního vota dostali tomu, co přislíbili, čímž byl položen počátek městské slavnosti. Mnozí Písečané se v předchozích dvou dnech právě radovali z velkých darů míru a hojnosti. Ty však nejsou žádnou samozřejmostí, a proto je třeba myslet na vděčnost a uvědomovat si právě zdroj těchto darů. Písečtí rádní před více než 280 lety zavázali i své následovníky ke konání slíbeného procesí. Proto alespoň my, zde přítomní, chceme dostat onomu slíbu a prokázat svoji vděčnost za všechno dobré, co tehdy na přímluv Matky Boží obdrželi z Boží dobroty našich předkové a za vše, čeho se dostává i nám. Chceme tak činit i za ty, kteří neděkují, nebo v tyto chvíle dávají přednost odpočinku. Kéž nás všechny, hlavní ochrankyně města Panna Maria, společně s dalšími patrony města, zvláště svatým Václavem, svatým papežem Piem V, svatým Janem Nepomuckým, svatým Prokopem a svatým Karlem Boromejským, stále zachnuje do svých přímluv. Prosme na přímluvu Panny Marie, Matky Církve, o dar Ducha Svatého pro našeho papeže Františka, našeho biskupa Vlastimila, celou českobudějovickou diecezi i křesťanské společenství v Písku. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme na přímluvu Panny Marie, Matky Dobré Rady, za dar moudrosti pro všechny, kterým je svěřena moc
a odpowiedność naszej ziemi i naszym mieście. Prosme na przymluwu Panny Marię, Kralowny Miru, za uzdrawienie naruszonych stawów w naszych rodzinach, w naszej ziemi i w miejsce różnych walecznych konfliktów na całym świecie. Prosme na przymluwu Panny Marię, żeny modlitby, aby ludzie objawili hodnotu wiery a modlitby pro swój żywot. Prosimy Cię, wysłysz nas. Prosme na przymluwu Panny Marię, tešitelki zarmoucenych, za dar pomocy pro ty, kto trpi pro swą nemoc nebo samotu, kvôli stratie swych bliskich, z dôvodu válek či teroristických činov, kvôli stratie zamestnaní či své lidské dôstojnosti. Prosíme Te, vyslyš nás. Prosme na přimluvu Panny Márie, Matky Spasitelově, za věčnou spásu našich zemřelých, zvláště těch, kteří nás do věčnosti předešli v tomto roce. Prosíme Te, vyslyš nás. Christ, have mercy.
Tak, teďkon posvětíme sochu, která je tady nová. Ať během dne, když jdeme kolem této sochy, zastavíme se na chvilku, abychom si vzpomněli na Boží věrnost a jeho přítomnost v našem životě. Zhromážděni jako Ježíšovi učedníci kolem jeho matky Panny Marie, prosme našeho nebeského Otce. Bože, Ty jsi nám na Panně Marii ukázal, jaká sláva v budoucnu čeká Tvou putující církev. Posiluj všechny, kdo budou uctívat tuto sochu, ať s důvěrou vzlížej k Panně Marii a uči se od ní, neboť ona záží všemu vyvolenému lidu jako vzor cnosti. Prosím o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Tvou ochranu a záštitu se utíkáme, svatá Boží Rodičko. Po staletí se tak naši předkové s důvěrou modlili a prosili Tě o ochranu a požehnání. Se stejnou prosbou se k Tobě obracíme i dnes. Ty znáš utrpení i naděje každého z nás. Máš ve svém mateřském srdci účast na všech našich zápasech mezi dobrem a zlem, mezi světlem a temnotami. Vyslyš naši modlitbu za naše město, které svěřujeme skrze Tebe dobrému Bohu, kterého my, křesťané, nazýváme Otcem. Prosíme, aby se Bůh dotkl každého lidského srdce, starých i mladých, zdravých i nemocných, věřících i hledajících, silných i slabých. Prosíme o dar víry, naděje a lásky pro všechny. Prosíme o dar pokoje a vzájemného dialogu. Prosíme o dar moudrosti, abychom se správně rozhodovali v našich životních otázkách. Prosíme o dar síly, překonávání všech překážek. Prosíme o odvahu přiznat si své hříchy.